Protože stávám na poslední chvíli. Chtěl jsem namazat krémem, ale myslím, že dneska je to úplně zbytečný. Protože ta tři hadra. Je na to, ta hora není vůbec vidět. No. No. Takže asi to změníme plán trochu. To je tak na gumáky. A nějakou rybářskou nepomohlou bundu. Hora i moře. Splývá v jednom. Co to je? To je jak v jeseníkách. No nic, no. Tak se půjdem koupat asi. Ne, perony to jistí. To je tady ten bazén. Ten bazén, jo? Ten, co slibovali, no. Oni měli nakonec fakt... Ale jako kdyby tady byl ten nafukovací, tak tady bude v pohodě vegetovat. To jo? Ty se si nezaplaveš, já jsem se o to. Co to je? Tak, jdem jíst. Zajímavý, je to takový zajímavý jídlo, jako no, tak jako, co? Spánvičky. No, je krásně, nádhera. A my jdem na to. Žádnou jsem ještě nenašel. Tak jde. My jdem hledat kešky a Michal bude za chvíli vařit. Je, tak to bude teplá večera asi. No, bude. Jo, no, to najdem. Zvěšníku.
určitě. Asi ne. Sranný kopec. A v Itálii. No tak to je hra. No. A to je v podstatě výhra. Stačí najít. A na takovém místě ještě navíc. Poštěj hudbu. On tam má nějaký metal nebo co poslouchá. Teď se lekne, ne? A splete si slovo. Ty se do toho za... Tady, tady furt chodí ten šumák, tam a zpátky, takže já jsem vám tady zavu vůbec teďka. Ne, já jsem... Dneska večer. Já se vypnu. Já se vypnu. Já se jdu spravit. Oprav se. Já jsem strašně ulepená. Jo. A my jsme nebyli. Ne. My jsme se měli až včera. Jo. A to jenom protože přijde. Jo. Ale zase až pomalejší Pavel. Já jsem dostal vynadaný. Já jsem říkal, já s tebou nebudu kamarádi.
Čau. Pane Janíčka, ahoj. Ale, a fakt, že jo? Lepí. Normálně. Teda, vana tady není, jo? No prvě jste vidím královský. Šipovali bazén. Bazén jsme nenašli. A hledali jsme. Hledali jsme. Tam je nějaký bazén, ale špinavý. Tady? No ne, tam. Víš tam, to je ten ideální výlet na moře. To. Zdobili. Ale jenom tři piva, tak jsem dvě koupil. Ne, jsem koupil tři, já se přiznám. Ty jsi koupil? Ne. To je dobře. Ne. Tak jsem to udělal. Já jsem koupil za své peníze tři mlíko a Azuro. Nastro Azuro? Malý mlíko a Azuro a dvě piva pro nás. Tady jsem to napsal a spočtil. Já jsem utratil 18,69 a ty jsi utratil 18,56. Já mám teda ještě ty čili. To něco navíc, takže plus minus. No tak to tak nechám, nemusíme počítat. Skromný, jo? Tohle z toho je zhruba 15 euro za chlast a zbytek jste za chlast. Hej, a kamerlík je uklízený? Který kamerlík? Já jsem tady slukáš? Bomba. Ale jenom jeden, tak. Ty flašky jsem nechal, protože... Dobrý. Pavel mě vedl kolem obchodu a říkal mě, vy si řekl, že vždycky koupíme dvě piva, víš? A teď jako jdeme kolem toho betonového stolku, co tam je, a říkám, a to první hned vypije to tady, tak to nás ještě napadlo. Fakt? Ne, to nás to napadlo. Ne, to je lepší tady, protože my ho musíme vychladit. První pivo pijeme se soumrakem, to znamená. Jo, to tak začalo. O půl 8 a 5 minut se tady samorožné pivo. A my řekneme konečně. A my říkáme. Konečně. A alkohol jde na stůl. Můžeme si dát první pivo.